Čus lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska je to video z UHC ranu, jak vidíte. A bude to, prostě je to video ze Survival Games UHC ranu. Tady vás jenom tak neuložil záznam a tady vás týpci zdraví do videa. Doufám, že se vám bude líbit tohle video a myslím si, že i těmhle týpkům. A my se můžeme vrhnout na dnešní hru. Já tady vykraftím tyčky, krumpáč lidi, protože musím prostě mít nějaký zdravý krumpáč a sekeru. Zbytek dřeva si radši lidi vezmu tady crafting. Já jsem zapomněl, on ještě něco chtěl vykraftit, tak dám mu to tady, teďka tady budu těšit stromy, že potřebuju jabko. Doufám, že mám pokročilejšího teammatea, protože já nejsem až tak pokročilej. A doufám, že tuhle hru vyhrajeme. Je 23 týmů, 44 hráčů, hnedka na začátku a konec těžení je za 10 minut nějakých. Beru jabka. Vypadá to, že dlouho kraftí, takže moc pokročilý nebude asi lidi. Ale to nevadí, my to nějak zvládneme. Takže lidi, já musím rychle najít kejvku, i když lidi asi kašlu na kejvku, asi budu kopat pod sebe, to asi teďka bude jako nejlepší varianta, jak rychle bez hledání kejvky něco najít lidi. Je to UHC na lidi, tady se mi životky úplně neregenerují. To bych měl respektovat. Že lidi natěžím tady, ano, torčky. A něco jsem zjistil lidi, tohle je prázdná jeskyně. Že lidi já jdu kopat pod sebe a snad něco najdu. Že uděláme tady takovou tu základní věc, vlastně se stoupneme mezi dva bloky. Jo, lidi, to jsou šípy, no to jsem taky úplně zapomněl. Kopeme, položíme torčku. Prostě takovej normální cíl. Lidi, já si myslím, že nebudu mít moc dobrého teammate, když se podíváte tady na životy. Protože můj teammate už má lidi 10 životů. A to ještě nefajtíme nic. Který se ještě ani nemůže fajtit. A už má 10 životů lidi. Co se mu stalo? Lidi, jsem si to zase vybral za teammatea. Ale lidi, to nevadí, prostě musíme se snažit a možná vyhrajeme. Udělám tady menší village mine, doufám, že taky něco najdu. Já mám zatím obrovskou sumu, ani jsem nenacházím. Tu je lapis. Protože už zbývá jenom 8 minut do teleportu. A já nemám zatím vůbec nic. Lidi, to je velký špatný. Ale lidi, co už asi jdu znova kopat. Lidi, prostě musíme kopat a najít něco. Já lidi, tam někdo už umřel. Nechtěl by... Lidi, tohle je dobrý způsob kopání, protože kdybych takhle nekopal, tak je teďka už po mně. Protože Avoli, I can fly. Ale lidi, našel jsem docela dobrou kejvku. Lidi, já mám štěstí dneska. Mám docela dobrou kejvku, ve který by mohly být diamanty lidi. Já už mám 3 diamanty. Ani nevím s kama. To je dobrý. Já si nebudu stěžovat lidi. Lidi, ale všimli jste si, kde jsem nabral ty 3 diamanty a diamantový meč, já třeba vůbec. Jestli jste si toho všimli, napište mi to prosím do komentářů, protože mě samotného by to docela zajímalo. Jo a lidi, můj teammate je mrtvej. Protože si šel... Lidi, to je dement. On se šel prokopat za mnou, ale aspoň mám hlavu. Lidi, to je... Lidi, F pro mého teammatea, já mám Lidi, kdo by viděl, že se za mnou začne kopat? Proč bys to dělal, teammate? Jestli vidíš tohle video, proč bys to dělal?
Jestli vidíš tohle video, napiš mi to prosím do komentářů, proč se začal kopat asi nejspíš za mnou. Ale nejspíš umíral na full damage. Protože jinak si to nedokážu vysvětlit. Tady je uhlí. Na uhlí redstone, no a to nám budou padat nethervarty, ale já nemám lidi vůbec žádné vybavení. Lidi zatím tady jako docela smrtelná věc, jako všichni umírají, ale lidi našli jsme diamanty, co je dobrý. Jim tady žádné jiné nejsou. Zatím máme 10 diamantů. A což není úplně nejlepší. Bylo by lepších o dost, ale o dost víc. Jinak těžíme redstone, nebo redstone, tady tyto věci. A lidi měli začít stavět takovejhle most krásně nad lávou. Protože jinak si nedokážu vysvětlit lidi, až tam je. Takže lidi musí se tady problížit a dostat se tam, kde mám. Když lidi, já mám díl v nebičku, protože můj teammate je mrtvý, já nemám totiž nic skoro. A to je někde zombík? Lidi, vůbec se ráno nejsem jistý, jestli jsou zombíci. Lidi, to mi jako nevychází tady tohle. Lidi, já mám problém, jak tohle mi nevychází. Vůbec se ráno nejsou zombíci. Lidi, ale ty zombíci jsou tady někde. To je taky jakože největší. Lidi, jak let tebou však ještě není PvPčko? Lidi, ten typ se zabil sám? Lidi, mám pár otázek. Jak se tady někde dostanou zombíci? Tady doteď nenajdu. Za druhý, proč mám tak málo diamantů? Za třetí, proč můj teammate už je mrtvej? Za čtvrté, no jak se mi vyregenerovaly životy? Za osmé už asi nemám. Lidi, cooked. Very cooked. Mám 10 diamantů, 10 železa. Nic víc, nic míň. A to, jestli víte a znáte UHC Run, tak víte, že to je velký problém, protože tady chodí týpci ve full dia enchant armoru. Což je lidi můj jediný cíl, já si jako načít aspoň na ten full iron. Asi jako bude můj cíl postavit nějakou past. Protože já jinak budu jakože úplně prostě budu cooked. Jak se zvaně říká. Lidi, prosím, že mi to vyjde na jedno zlaté jabko. Lidi, fakt na jedno mi stačí. Ano lidi, let's go. Zjistil jsem, že mi to vyjde na jedno zlaté jablíčko. Možná i na dvě. Ale lidi. Lidi, tohle je pěkně na nevím co. Mrtvý teammates. 6 zlata mám, krás. Prostě jsem very cooked. Co lidi můžu teď udělat? Můžu udělat branch mine. Budou chodit tady něco branch mineu. Lidi, tu je další železo. Aspoň něco. Teď tady budu branch minovat a jenom doufat, že něco najdu. Protože jestli něco nenajdu, tak jak jsem říkal, jsem very cooked.
15 diamantů lidi jako dobrý, ale jako já potřebuji něco lepšího lidi rychle. A za tu minutu už toho asi moc nestíhám, jsem zjistil. Lidi, prosím. Ano, lidi, fakt záleží jen na tom, jestli něco najdu nebo nenajdu, hlavně teďka. What the hell, bro? To se kde kopu? Aha, lidi, tu je týpek. Co se to právě děje? Kdyby to byl asi Invisová? Invis. Ale lidi, on jako... Ten týpek na tom není moc dobře. Lidi, ten týpek je asi very good, jakože. Lidi, já jdu zabít toho týpka, to je asi jako docela dobrá věc. Lidi, a můj cíl je ten týpek, jakože. Nice. Ale lidi, tu není full damage. Ano, lidi. Lidi, mám první kill. To mě docela zajímá, co měl u sebe. Lidi, ten týpeček měl very good loot. Very, very good. Ale on měl i golden apple. Mhm. Lidi, já jsem právě zabil bose. Ok, lidi, takhle se mění celá hra. Pro mě. Protože já budu mít věci, lidi. Co to je? Já budu moc hrát normálně. Je to neuvěřitelné. Asi jako lidi jenom vykraftím jako truhlu na odpad. A tam polovinu inventáře. Ano, lidi, polovina mého inventáře je mi úplně k ničemu třeba. Teď lidi si vykraftím prostě full dia. Že lidi, kalhoty, helma, boty a jako poslední si ještě vykraftím meč. Teď lidi, ale teď lidi jdu vykraftit jabka. Já jsem taky úplně jakože zapomněl, protože ty to taky vykraftit. Let's go lidi, mám nějakých 12 jablek. Enchantovat se půjdu, přidám tady lapis a prostě mírně ochrana 1, k milerací vezmu. Neměl jsem mít nic. Ochrana je protection 1, abych vám to řekl hezky. Další protection 1. Další protection 1.
Meč. Ne. Lidi, dostal jsem furt jenom ten upgrading. Tak lidi, mám docela dobrý věci. Jako lidi, já si fakt nemůžu stěžovat na mé jako výborné věci. Jako já se tady nemůžu chytnout, že tohle. Ale lidi, taky jsem zjistil to, že se budu muset vyhrabat. A tady začíná border. Jo lidi. Ale lidi, já mám výhodu. Zaprvé můžu sníst hlavu. Já ještě potřebuju tady rychle zajít. Ne lidi, já tu věc nemám tolik. Jo lidi, mám to. Akorát potřebuju opravdu použít dál. Lidi, já tuhle hru možná ještě docela jako otočím. Myslel jsem, že nebudu mít nic, ale mám toho ke konci docela hodně, protože týpek si nestihl nic udělat. A já jsem měl diamondový meč, tady ještě s tímto japičko. Já si nepoužít věci, které v životě nepoužiju. To jsou docela jako zbytečné věci. Věci, které nepoužiju, asi jako nebudu potřebovat. Jenom koupím. Deset netherwartů, 10 netherwartů, 10 netherwartů. A už nemám. A mám 3 potion lidi. Ano, tohle jsou prostě... Lidi, tohle nenávidím, tenhle buk. Ok, lidi, zjistil jsem, že takhle to neudělám. Prostě to musím dělat klasicky nudně. Ale já můžu jít. Kdo se sebral, ale to je jedno. Lidi, jdu a mohl bych potkat nějakého třeba jako jenom full irona týpka. Dobrý. Full iron týpka samotného. Já jsem právě teďka možná jako taky trochu nachráněn ještě jednou. Tím způsobem vykraftím si 2 kyblíky. A jeden bude lávový. Ale zdrhám lidi. A potřebuju někoho potkat. Lidi, ano, tohle bude opravdu další videjko. Ale lidi, jdu si pro kapesník. Už jsem tady zas. A jdeme na to. Někoho jako potkat by taky nebylo špatný. Ale lidi, jsem fakt centimetr od bordu, musím jít trochu dopředu. Tady už zase někdo píše, myslím, že tenhle mě i na začátku zdravil, jestli ne, že to mě opravit. Tohle bude potom využito jako jídlo pro dobrou věc, pro moji výhru. Tady už se flajtí. A já se budu doufat, že se mi všechno povede. Tady je border. Ok, lidi, toho jsou menší lagy. Ok, lidi, tohle je buk. Padl server. Takže lidi, tohle je všechno pro tohle video. Doufám, že se vám tohle krásné videjko líbilo. Kde krásně ke konci spadl server, za tohle nemůžu. Jestli chcete pokračování, kde se pomstím
vyhraju UHC Run bez toho, aby spadl nějaký server. Tak na tohle video dejte like, odběr a zvoneček, uvidíme se u dalšího videa a